Ty vole, to je debil. Už se těším, až vás zase uvidím, kamarádi. Ano. Tak. Ano. Kdo volá? Kamarád od tvojí mámy ze spolku. Aha, a proč voláte? Tvoje mamka mi řekla, ať tě zkontroluji, jestli jsi v pořádku. Jo, tak jo, jsem v pořádku. A co ona? Tvoje mamka se má dobře. No dobrá, já už budu muset jít, tak se mějte a nashledanou. To byl teda divný člověk. No ale hezké, že na mě mamka myslí, aspoň někdo. Ach, to je bordel, už bych to měl někdy vynést. No a doufám, že aspoň hřátá voda, že bych se aspoň pořádně osprchnul. No, voda je pěkně ohřátá. Kdo mi zase volá? Ano, kdo je tam? Jaký James? Kamarád od tvojí mamky. Aha, a co potřebuješ? Jak často se díváš na horory? Jak se dívám často na horory? Ani moc ne. A jaké horory se ti líbí? Nebo jsi viděl? No, ty, které jsou dobré. Vtipy stranou. No dobře, 5.13. žraločí tornádo a možná, jestli si vzpomínám, tak Krampus. Vás to zajímá. A co Vřískot? Viděl jsi ho? No v dětství jsem ho tak možná viděl. Ale pořád se by neodpověděl na otázku. Ve Vřískotu někdo vždycky zavolá a potom se ptá na podobné otázky. A poté se ho zeptá, jestli si nechce zahrát hru. Nechceš si zahrát hru? Víš co, jdi do prdele. Co je, tak maso aspoň. To maso se mi pojedlo. Jen by to chtělo trochu přisolit. Hej, co furt po mně chcete? Mám ti pár otázek, jestli na ně odpovíš správně, tvůj kamarád nezemře. Ale pokud odpovíš špatně, tvůj kamarád zemře. Cože kurva? Kdo zase otravuje? No do prdele. Opovaž se na něho šáhnout, ty bastarde! Jak říkám, odpovíš správně, nezemře. Volba je na tobě. No dobře, říkej mi ty otázky teda, no. Byl ve prvním Vřískotu vrah. Počkej. Jo, to vím. Byl to Bill a Stu. Ano, správně. Jdeme na další. Vřískotu 4. Počkej, mám pocit, že... Jo, byly dva. Jeden chlap a nějaká ženská, jestli se nepletu. Ano, správně. Jdeme na poslední otázku. Poslední Vřískotu vrah. Do prdele. Tvoje finální odpověď? Jo, ty sráči, mám tě. Já to přesně vím. Abys věděl, byla to Ember.
Teď jsem tě dostal, ty šmejde. To je mi líto. Ale odpověděl jsi špatně. Co? Jak jako líto? Jak špatně? Co to meleš? Poslední vřícko tu byly dva obrazy. To ne. Do prdele, Brianne. Ruci, ne. Ne. Kurva, to bolí. Jdi tam. Hoši, co se tady děje? To je strašný. A co máš jako na mysli? To, že tady pobíhá nějaký vrah a zabíjí lidi. No tak a hlavně, aby nás ten buzík nedostal. Na zdraví. Hráči. Jak to můžeš vědět? Proč by nás máli zrovna zničit? To nevím. Dobře, neřešte to už. Jako měli bychom to řešit, jelikož ten vrah zabil někoho z naší třídy. To máš pravdu, ale neřešme to a pojďme si užívat života. Ale kluci, já už budu muset jít. Musí si ještě uklidit dům a než přijde máma. Okay. Ok, tak ať se ti daří, měj se. Ahoj. Čau. No. Jdeme jako první, hoši. Tak by mal umírat. Tak protože jde sám domů a sám tam taky bude. A vlastně nikdo si nevšimne, že je mrtvý a dozvíme se to od jeho mámy. Dobře, přestaňte, není to hezký. Konečně doma. Musím pouklidit, než máma přijde. První umyju nádoby. Tak, talíře jsou umyty, podívám se do ledničky. Je to krásně uspořádané, jdu si uklidit pokoj. Teď to vypadá docela čistě, podívám se k posteli. No, nepamatuju si, že jsem se tady uklidil. No, jdu na kompa. No hoši, tak já už asi jdu. Proč? No, chytlo mě sraní, tak víte jak. Musím. Tak zdar. A čau, musíte to poslat do kriku. Ty vole, kámo, musím rychle, vidím pičo, jak už ta hnědka vypadne. Ty vole, doufám, že mi máma z baráku nevyhodí za ty sračky, vole, co tady nabombím. Já půjdu, je mi zima. Však je 25 stupňů. No, já musím ještě něco dodělat. Aha. Ty půjdu. Tak jsme tu zbyli jenom my dva. Já půjdu taky asi. Mám napsala, že mám nakupovat. Tak se mě. Tak čau. Konečně doma, můžu se jít najíst. No super, mama zapomněla nakoupit. Budu se asi odprchovat. Vytáhnu si ručník a odprchuju se. Tak, stýknu se a půjdu se vykoupat. Vole, kdo to je? Ty vole, kdo to byl? Až si zkontroluji barák. Uložím se rodičům. A je to krásný. Tak nic, asi mi to zdalo. Uspát. Do prdele,
Možná sklepe. Tohle je normální. No super. Asi nějaká dětka si dělají prdel. Možná to přestává bavit. Že někdo furt otravuje. A do prdele. No ty vole, to mi to volá. No co je buzeranta? Telefon Markus? Ano je, kdo tam je? Je táta od Detixe, musím ti něco říct. Co se děje? Detixe někdo zabil. Počkat co? Jak jako zabil? Přijdu domů z práce a vidím syna mrtvého na podlaze. Aha. Tak to mě mrzí. Pozdětry proběhne pohřeb. Můžeš přijít. Ne, nepřijdu, já budu hrát lolko. Proč si nás zavolal přes špitál? Brána někdo srazil autem. No do prdele. Jej tam Hoši. Hej Hoši! Hoši! Hej Hoši, musím vám něco říct, kamo. To neuvěříte, co se stalo, kamo. Tetik se někdo zabil. Za co? Cože? Jste hluchý, vole. Tetik se někdo zabil. Aj Brána je srazen autem. Hovno. To jsou jak anarchy. A dost, Marko, si to přeháníš. Co jako? Začal si dělat jenom srandu. A co, já jsem Sigma. Víš co, víš do háje. Čau. Čau. Tak já. Jak to mi bolí. To by nechtěl. Kde je Markus? Stal jsem ho do háje. Ze všechno si dělal srandu. Co? Říkal, že prý Tetix někdo zabil. A tebe se vysmal. No, ne, je to trošku pravda. Počkat, co? Volá mi od Tetixe, teda, že umřel, tak jsem se chtěl k ním stavit, ale zrazilo mě auto. Já co, on fakt umřel? A nic mi jde, tak se drž. Tak čus, a dává si pozor na to. Tak čus. Čus. Zdravím, Brianne. No, haló, kde volá? Kluci, někdo zabil Brianna. Cože? Cože? Jak ho mohl někdo zabít? Nevím. Byl ještě v nemocnici s ochránkou, ne? Já nic nevím. A musíme zavolat i Markusovi, aby se mu taky nic nestalo. Tamta, volaj. Za chvíli by měl tu být ten šmejt. No jo. To snad přijde, doufám, že ho nikdo nechytí. Je, čau! Na zdraví. Markus, no. No a proč jste mě zavolali? Někdo zabil Brána. Kamu to si děláš prdel, proč tady všichni chcípají? A vždycky, když někdo zemře, byl jsi pryč. To ještě může znamenat. To snad nemyslíš vážně. Kamu, já nejsem žádný skurvený vrah. Já vím. Nedělej to! Utíkej, utíkej! Utíkej, bude! Do prdele, co budeme dělat? To vím. A co? Co víš? Tohle! Ha. Řídil jsi, jo? Ano. Dobře.